Vítám vás Takže ještě jednou, takže čus. Vítám vás u dnešního rejdu. Rejdu, hovno rejdu, jdeme na letiště se podívat. Hej, vy jste mi vzali krump, meč. Já jsem tě sebral. Měl jsem meč. Já nemám meč. Marko, ty máte hajzo. No pojď, tak já tě obrátím teda. A. Neboj, my si hlídám. Tak a můžeme jít. Jdeme. Říkal jsi něco s Tomíkem? Ale naše věž ještě stojí. Dáme si tam padáky, spacáky. Padáky taky. Tady jste stavěli předtím? To je ten newgamer.cz, co se furt dostat na Skype. Ten newgamer říká furt, ať ho přizvu na Skype, ale jako nemůžeme. Tady jsou pancéřovky, dobrý. Jdem. To by nám tady mlel. Kam, do baráku? Ne, dál, dobrá. Lutovat. Loot. Ale nevidíme, že by tam čuměli NVčka. Právě. Držte se při sobě. Stay together, team. Umím velkou furnisku, pojď to se nám, aby někomu hodím. Tyhle, tady je věci. Jo. Ale stoj, stoj, nesekej do toho, nesekej do toho! To je vůro. Náchyťte si tohle. A tohle taky. No a tady to máte. Se mi úplně líbí, jak to sundám tím nožem. Mečem. No tohle to už ne. Já jdu do pravého hangáru. Ježiš, luk se šípama, vo. Ale nejsou tady krabice, to mi sere. Já nemůžu vzít ten luk. A co tady je? Co je v tom hangáru? Co tu má být? Tady nic není. V hangáru by měl být krabice, ale nevidím je tam. Pak by tu měl být a jsem tam ještě nikdy neviděl. Krabice, no. Ještě jsem je v životě neviděl. Pít dřevo. Ježišmarja, tady byl vlastně nějaký trpo. Sekej do toho, Marko. Kurva lak. Musím pěšky běžet k base, ach jo, nebudu mu tak kotoj. V jakém jste hangáru, v trojce? A sakra, nemám meč. Nemáš? A to je problém. Jsi tě rozbil? Jo, jsem tady ničil tu malovací hodinu. Jo, vidím vás. A tady nic není, jo. Doleva. Tady jsou jenom ty palivový. On to laguje jak debil. Tady taky asi nic není. Tady ty sudy, jo. Někdo vybral. Jsou ty palivový, jsou palivový sudy. Co to znamená? Na ty... To je na to palivo. Neříkej, že to bouchne. Ne. To nic není. Já zatím bys ti z toho měl vypadnout takový kanistry. Nic to nevím. Můžeme ještě obejít cestu leda. Tady fakt nic není? Tam mi někdo staví dům, hele, pojďte se tam podívat. Jako teďka staví? Jo, jo, tam byl. Běžte zprava, je dozleva. Jo, je tam. Čumí to kokota, jak čumí, ne? Marpo, běž, běž vnitřkem. Jo, jo, on tam je, no. Tak schválně, odkud vyjde, jo. Marko, běž tam. Já to hlídám zvenku, koukám. Já taky. Strany. Čeká před dveřmi. Skopím. Vystřílíte? Hlava, mám ho. Ježiš, to je od nás. Ježiš, mara. Kaufland. Chudák. Ježiš, to je chudák. Já říkej, ten... že jsi tady stavěl barák, vole. Stavěl. Maminu. Májček. Ne, on jsem podle mě jenom zales. Ježiš, ten jíděl jsem tady stál. Já jsem mu netrefil, on se otočil. Pff, dostal. Kam jdem teďka? Jdem tam zpátky. To jsi psal ty? Co? Ne. Jo, dokladno jsem psal já. Jej, já vidím krabici, ona se respawnula. Kde? Tady. Počkej, chci vidět. Na kovárle. Počkej. Nebo já ji neseberu. No, je tam 14 těch papírků a krev, kterou nechci. Počkej, 14? Kdybyste mě vybrali ty papíry, jak je vyhajzlové. Já jsem tě nevybral. Marko. Já jsem se půjčoval jenom to kostkový brnění, aby jsem... Hele, tady jaký pec? Pec.
oblečení a 8 papírků. Super, no tak papírky sbíráme. Marek mi je vzal, tak mi je dej, já už toho můžu mít jeden ten. Já už jich mám to. A uděláme knížky 33. A pak uděláme 5 knížek. 33 si jich mám. Počkej, se tady náhodou hromadně neobjevuje. Počkej, z toho můžeš udělat knížky nebo co? Jo. Uděláš takový ty listy papíru z toho, upgradem. Počkej, ještě jednou, kolik? Co? Ze 4 velkých papírů můžeš udělat knížku. Z 5 papírů. Jeden velký, z 5 teda. Jeden velký papír potřebuješ kolik těch? 60. Fragmentů. A pak z 5 těch papírů uděláš knížku a z 5 knížek uděláš knihovnu. A z knihovny dostáváš RPGčka a tak. Aha. HKčka, boltky, prostě takovýhle vzácní recepty. Já už jsem toho spousta vytužil. Ty vole, tak to byl lak jak debil. Já jsem bugnutý, ne už ne. Jo. Počkej, já jsem tady ani neběžel snad. Jo, běžel. A jak tady asi nic není. Teď on vykouknu zprava. New Gamer dostal mu, to no, ať si klidně chcípne kokot. Ani sleduje. Ne, New Gamer, kamo. Neber si to tak. Nevím, prostě se furt snaží dostat k nám na Skype, nevím proč. No, tak to. A už tady nic nevidím. Snífám. Počkej, já si kliknu na mapu. Co je tady ještě od nás blízko? Satelit, leda. Tome, už je to tady. Co? Už je to tady. Kdo Silence. To? Silence. Musím být ticho, ne? 3, 2, 1, teď. Ojej. To je kousek od nás, je tady satelit. Je tady no. Radiačka zhruba na cestě k nám. Co se děje, že? Stejnou vzdálenost. Ticho. Co? Co se děje, že Andra musí být ticho? Ale uspávej Tomíka. Aha. Tak co, jdeme k druhý radiačce? Cože? Jdeme k radiačce na druhou stranu od našeho baráku? Se podívat? Tak, tak jo, tak jdem. Počkej, já se nažeru. Hovno, kurva, já si něco vyhodil. Dobrý. Tak, ještě se napiju. Já jdu. Hned jsem tam, jenom doběhnu domů. Jo. No teď se doběhnu až za hodinu. A ještě se mám jí najíst. Teďka. Už je to má kolik hodin, jo? Počkej. 21.15, ty se jdeš najíst, ty kluxe. No. Třeba tady budou nějaký sudíky. Ještě dostává Ondra s tou pistolkou. A ona ta pistolka je dobrá. Je dobrá, je ale dobrá. Ta lepší byla tamta, co si mi... Počkej, co on má, revolvera nebo P200 padinu? Ještě, já nevím, to revolver není určitě. Ale tady je nějaký sudík. Revolver tam vypadl. Na naučení, já se naučím. Počkej, co to je? A něco jsem ještě dostal, už nevím co. Tady jsou odpadky. Kde? Jo, Ondro, to bylo jenom na naučení, to nebyl ten. Já se nachlastám. Tak. Energy. Nějaká pastička zavřená, ale stejně. A tady jste nechali ten odpaďák. Ale tamhle je ten. A tady taky odpaďák jste nechali. Zrzák. Ale chcete někdo kůž? Nechci. Dík spíše já, kde na... Tak na Ondro, na... Ježiš, tak vypadni. Jdem? A mi nemůžu hodit.
Já nemůžu zažívat konzervy, to je nějaký zahlucený ten server. Asi jo, já vůbec tak takhle hlavně nic nepiš. Pak se zahltí ještě víc. Dobrý, už je odseknutý. Čeká to žeru, když mám 100%. A taky, já jsem to žral jednu čokoládu. To doufám, že se to nebude sekat, kdybychom někoho potkali, jo. Počkej. Právě. Si radši snížím graphics quality na 1. Počkejte na mě, on se to mě vždycky sekne dlouho. A jak se to přinastavuje. Teď bych měl stát na místě. Tak hlídat. There is energy. It's so powerful. No. 45 FPS, tak ono stačí. Tak se slyším někoho chrochtat. Se zda Ondra dělá prdel, ne? Já se vypadá netěším do školy. Co? Netěším vůbec do školy. Kdo mě špehuje z pláže? Já. Kdyby tady byl Sunar? Sunar? Sunar, ale je to pro děti. Ten New Gamer je nějaký kokot. Kdo? New Gamer, jak se prostě žuje. Musí se člověk umět chovat. A pak až něco hrát. Jdete? Jo. Jo, tam jde. Tady jdu první jak moucha tvé na plácačku. Běž hezky. Jo, co to je? Má, hele, odpadky. Co odpadky bereš? Já na vás čekám. Jasně. Já aspoň, co se dá sežeru. Hele, tam. Pulínek. Tak, jak jsme daleko od radiačky. Už bychom tam měli být za chvilku. Už bychom měli ji víceméně vidět. Čekaj, no, kde jsme teďka? Ještě vidíme moře? Ne. Tak to už bychom ji měli vidět. Asi ji už vidím, tam ty zdi. Jdete nebo nejdete? Já jdu. Kde jste vy? A já ji zase lák asi. Vypadá to tak. Jo jo, dobrý. Ty jo. To je na piču. No. Margotka už píše. Jo, to je ta velká radiace, to je dobrý. Bocha, aby tady nebyl nějaký šulin. Právě. Já jdu doleva. Klot. Tričko. Uj, tady je balíček nějaký, co s ním máme? EOKA pistol, no to mě poser. Tady už nic, jenom popelnicky. Ale je to lagý asi a nemůžu dovnitř, do hangáru. Tome. Nevím. Kde jste? No, jste tady nechali tu dobrou krabici. Najde kolo do piči. Pojď to zkusit. Jít do hangáru? Jo, on to je prý nějaký buglí, tam psali kluci. Že se nejde dostat do hangáru, počkej. Tak budu střílet. No, ale prolítává to, tak já nevím. Jedný. Mám 110 těch modrých, super. Já mám kolik? 54. Nejde to tam líst, co? Nejde, no. To je škoda. Tak jsem zrovna ty dobrý ty. Co to je tady? Kuželky. Tady za autem něco není? Tam jsem to vlastně prohledal. Tak můžeme jít domů. To mě sere, že ten hangár nejde. Ne jo, ale tady je nějaký... Máme si pak warehouse, ale ve warehouse nejsou zase tak dobrý věci. Navíc tam chodí lidi.
A jinak už nic, pak se ještě můžeme stavit normálně v naší radiaci. Dejte, máte potom nějaký modrý papírky? 54. Ondra 110. Ondra 110 a já 54. No, já jich mám 138. Tak výborně. Počkej, Ondra nám chybí. Jo, jde. Sam na něj. To kdo byl? Jste košťata. Ty jednou mě trefí a já ho zrovna skropím. Já vemte si to někdo tu pistoli. Je strašná zbraň. There's energy. Počkej, já jenom odepíšu mu tomu blbýmu newgamerovi. Oh, on tě trefil? Takej kokot, ty vole. Ondra. No jo, tak jinak. Jaký mám tady ty kalouty? Já to jsou tady. Pojďte ty vole. Blbec. Já ty píčoviny. Já. Ty mancaš. Jo, počkej, se trefím já, Ondro. To je na mě bude dlouho srát. Se trefit. No jo. Těsně vedle. Zase vedle. Ty, já to mě chce nasadat. Ty to slízneš, Ondro. To je, pojďte hlavně. Proč se nedokáže trefit? Jako kote New Gamer. Chová se jak píča. No. Kde jste? No jdeme po cestě, kde jsme asi? Už tamhle vzadu. A kde seš teďka ty? Vedle tebe. Zemlou se to odrazí a dáme nám to headu, tyvo. Pozor. To kdo? Ondra. Čekaj, já to nepotřebuji, tady to nepotřebuji. Pojďte hlavně už. Ještě skočíme do tý, do toho letiště ještě jednou než tak. Uf,
ztrácím nervy, já ho za chvíli rozstřílím. Vpravo je sud. Kde je sud ještě tam? Vondra. Hej, vidím osobu asi. Jo, vidím osobu, tamhle, uprostřed letiště. Potej sejmout. Jdu po levý straně od hangáru. Jo, jo, vidím ho, vidím ho. Kam zašel, do jakýho? Do jedničky, dvojky nebo trojky hangáru? Já nevidím, jestli mě vidíte. Já jsem ho tam viděl. Byl furt uprostřed, tak. Tak asi do dvojky za nás. Uvidíme, jestli taky vylezí. A tam mám ho zabít? Jo. Nedá, já ho nevidím. To je někdo to kukuto. Mě stojí se s tím Ondra. A jde mi, co mu dal. Ježiš, to je New Gamer. Tak teď si nasere jak debil. Moc se tedy hádá s adminama, ne, a teď mi ho ještě zabijeme, no tak to je total, ty vole, ten se posere. Kámo, ten se na rovinu zesere úplně. To mě, nic. Tady nic tady nějak nevidím, tak co, se naštval? Tak já se s ním srát nebudu, má napsat, že po něm někdo střílí, pomoc třeba napsat. Nebo to jsem já třeba. Já Ondra. To je pamrc. Tamhle. Co? Tamhle byl, někdo proběhl. Pravdu? To bych neviděl. Já už Ondra si zničil. Mrtka. Jde za svon! Ňuký mrtetec. Nic mi tohle nemá. Dobře, Ondro, dobře. Tam běží. Srát nebude čurák, ty vole. Co, píše ti New Gamer? No, jsem vykop z klanu. On byl u nás? No tak ne, asi. Jsi to viděl, jak psal doleva do klanu? No ano, já nejsem v klanu. Víš, že mě to nějak nefunguje. Je tady co? Co je změna? Kdo ťuká?
Co teďka? Blbne. Nevím. Koště. Nestřílej, košťále. Ty střílal do mě? No a já ho trefil. Jo, počkej, Tome, hlídej mě, když tak. Ale dělej, Ulo. Tak počkej, já jdu to. Ne, nech ho, Ondřej. Ty děti, abych je zničil, co to je? Jo, výplata. To jsou tady ruši, co se děje? No, já jsem někomu prostřed letiště, počkej, jak jdu tam do toho baráku aspoň. Ondro, máš dost životů? Nechceš maso? Dej. Počkej. Jaký je to, jaký je heslo 24-17? A? Mě se dá dýchat. Otče. Počkej, já jsem koukal, když myslíš, máte válku. To je, ty jsi... Opravdu kokot. Tak. No co? www.dpp.cz. No, jízdné asi, že ano? Jízdné, SMS. Změní tarifu. Prodej jízdenek. Dospělý dítě, senior, časový jízdenky, druh. Jo, dobrá. No jasný. Než je to propiju. Ty jsi zavřel barák, Tome? Jo. Dobře. A s kým máš zase válku? S kým jsi to říkal? No s tím New Gamerem, on je úplně kokot, ty vole. Tak ať klidně dáme válku. Že sám? Jako, ale jak on se chová, co píše, je normální? Jako já nevím, jestli mu je 10, tak jako to možná odpovídá, ale co historie? Jo, KostCZ by měl být s námi. KostCZ je s náma, no. Počkej, kot. Někoho vidíš, Ondro? No, jako obvykle střílen tak. Prismela mi, kde jste? Jo, aha, KostCZ? Že by jako psal. Kdo píše ten, co ti nadával? Ne, KostCZ mu prý, Ondro je... Jaký debil! To co? To je mrtka, ty vole. Jsem si říkal, kdo mi to pra... Mě to mlátí, já jsem si říkal, že to bylo Ondra nebo někdo. Hej, kde má tady spacák? On tady má někde spacák, zavřete ty dveře. Pojďte dovnitř. No tak kdyby mě Ondra pustil, tak... A co dělá? Tak mu skáky na záda, on se tam dokulí. Nejde, dobře, Ondro uhní. A nevím, tam se je prvý. Co to bylo, co zas? Co dělá ten debil? Ty se mi tam stoupneš v lagu, jako, tak co mám dělat, tohle?
Tome. No. Ty se mi tam stopneš v lagu, co mám dělat, tak vole. V lagu. Když se to seklo, vole, ty jsi tam stoupnul a já pořád sekal na jedno místo, ne? Ach jo. Nevím, teď jsem mu zvětšil spacák, snad to bude jeho. Nahoře nic nemáme. Počkej, tady se dostává takhle. Hm. Já jsem neustal, když mi skáčeš na hlavu. Kde má chci potěm? No, jsem ho zabil zblízka, když na mě, já jsem myslel, že mě flákáte a on to mě flákal von torčku. Ale nezapálenou, taky koště. Já jsem myslel, že někde ten brát. Počkej, co potřebuješ? Ten kost CZ jde play po nás, mě psal. Počkej, pojďme kost CZ? Aha. Když už přijdeš? Ježišmarja. Když neprovokuj, jdi s náma, teda měl by být. Přijdeš, že je proti nám. Píše. Ježišmarko, mě tak bavilo tě trolit, já se třeba pořád. Prej není. Kurník šlupá. Kurník šlupá se nemůžu trefit. Kdo na nás útočí? Ach, co zas napíše, koš. Hele, už mu píše i moderátor. No, i mě píše. Hele, v hangáru je jeden tapek, šup, jdeme, já už jsem tam. Jo, vidím ho. Ty jsi bůl, Marko. Ty ho vystrašíš, vole, kdo ho má pak chytit? Ty? No jasně, já jsem ještě daleko, co? Vystrašit. Jaký je slovo tady těch dveří? Je vidět, že jsi nehrál Legacy, tam musí být něco nejbliž, aby jsi zlatel, ale na jistotě. To je vůbec nejde. Jaký je slovo tady těch dveří? 24-17. Ano. Nevím, kam mě utek. A už dostal i kick, koukám. Mně nejde vůbec, jo. Joha, co to je, jako zase ty vole. To byl lag teda neskutečně. Nevím, kam utek, Roši. Co se ty vole? To jsou lagy. Ahoj Higgs, píše Kaufland. Píšu, ale já to píšu. Nevím, kam tak ten dement, ale... Kluci, mě se seklo úplně hra. Jo. No tady z toho nic nevypadlo. Dobrý, už jsem se... Tak pojďte radši domů, kdyby ten náhodou spadlo celý. No, abych šel taky. Takže to by byla škoda, kdybychom tady zůstali ležet a někdo nás vykrat. Tak jdem. Ondro, jsi kde? Já jsem tady s Kauflandem, ale. Jo. Aha, myslím, že jste to vy. Tak budeme napřed, jo. Já ještě zkontroluji radiačku naší. Jo, jasně, běžte. Jo, ještě je chroch tady taky. Ale. Mě nábeď už odměny. A mám trojka, mám ty lidi. A bude mi záda zčíná noc, jo. Marpo, máš světlý, jo? Počkej, není tady moc, hlavně. Není. Tady bude mělčina určitě. No, víceméně. Tak mi svěť. Kam zmizel? Kdo? Ježiš, to se tak ladlo, je dobrý už tě měl. Bohužel.
Kostce se ti vzkazuje, Ondro, že vyrazí ráno ve hře. Něco, tady to mě napsal, že ti to vzkazuje. Vyrazí ráno ve hře. Teď napíše mě, ne. Řekni mi, proč vůbec s těmi banány? Já jsem napsal, napiš jemu. Bude mě záda už, ty vole. Jak jsem zvyklý z dříve, že musím to zvedat. Hele, dostává ban v game. Nebo ty 4 hodiny. Koho podvedeme? Kuřník šopa, provedeme to měl být. To je pěkný mít za sebou světlo. Vidím bažinový hovno. Server kicking, asi 4 hodin obtěžování hráčů. Děkujeme, mistře. I diváci asi ocení takovýho košťála. Okomentujte to hned. Leather gloves, ale dostal jsem rukavice na naučení. Chceš, Marko? Cože? Chceš rukavice na naučení? Na. Třeba upošetí jsou to vůbec ani nehrad. Drzek! Jo. Tady. Oni neříkají nic na nás. Ty to jsou. Jo no, Marko, svíď. A nic se to letlo. Ty. Nic tady asi není. To, že by to někdo vybral, nějaká čorka? Nic nevidím, já. Ani Marko, kdyby nás někdo přepad, tak svíď furt. Takže zase než nebudeme všichni vět hovno. Nic jo. Já jenom. Prosím, smutně koukám. It's a powerful. Už zase píšu kámo. Tvrzek. Come on. Bedno, buď tady. To je, tady nejsou žádný bedny, on to někdo vybral před náma. Marpo, kde jsi? Že zase píšu jenom. Ale už mi dochází louč. Uje. Kej, to má, já to budu pokračovat na louč. Ne, nebo. Mi dochází. Tak jdem. Tak stejně za chvilku bude svít, tak je to. No, jasně. Někdo ale střílí, slyšíš to? Já to slyšel. Ondro, nestřílí ta náhodou? S kým? Do háje, už mi vypadla. Tak pojď ke vchodu, oni se možná přijdou tam ti týpci, co střílej. Jdu. Je vidím. Kdo to? Počkej, kde seš? Úplně od zdi. Ne. Kdo to střílí? Jo, já tam asi vidím, jak to padá. Jo, on je na skále? Ne, není na skále. Tam teď přímo za tebou. Tam střílí zprava, kde seš? Pojď za mnou. Ty máš tu Míka, že jo? Jo, mám tu Míka. To střílí na. Někde tady zprava. Počkej, teď on to uvidí, protože jenom malinko takhle se načuhujem. Tak. Ten jde tady. A co to je za zbraň, kurva zvuk. Jo, vidím. Vidím ho, je u cesty. Směr cesta. OK. Je někom přímo na cestě. Jo, hit. Jo, vidím ho. Vidíme. Já nevím, jestli mu došly náboje nebo co. To zdává. Jdem, pojď ještě. Jsme dva. Já tady vidím, ty sudy jsou tady. Ser na sudy. To se mi hodí, tady jsou docela dobrý větičky. Běžel nějakou takhle doleva. Myslím, že se tady někde skoval. Běž ještě, pokračuj doprava.
Jo, vidím. Ne. To jsi ty kriple. Já jsem ho tady honil. Ale. Koho? Toho tejpka. On tady proběh a já tady. Ale já nemám náboje. Kam to nemohu honit, když vypadá stejně jako ty vole a střílí ze stejný zbraně, vole. Cože? Já to nebyl. Ve dne dělej si furt nás prdel, ty vole. No co je? Já jsem viděl, jak tam střílel ty střev, já jsem myslel, že bude mít ten týpek boltku, že budeš mít boltku, že jo? Kdo to je? Tu kreténe. To byl Pipe, já střílím jenom Pipou. Je shotgunou, jo? To je Pipe, ho. Tu Pipe, ne hovno Pipe. Hele, co tam zhoří? Jo, tady je to. Tady se to jmenuje Ekopistol, ale jo, kapistol, já to znám ten jako ten, kurajce. Handcannon, jo. Handcannon. To je zbraň, jo. Tady to nabíš obyčejma nábojema, to je. Ondro. Promiň Marku, promiň. Ty, až se trefíš, tak budeš brečet. Promiň, já nechtěl. Promiň. Promiň. Pak promiň. Ty košťata. Ach jo. Na mě střílí to vždycky pod nohy a ten náboj se odrazí, že tě to může dát headu a zabít tě to? Promiň. Tak pak promiň, Marko, promiň. Kurva, jsem se přimáčil. Jo, omlouvám. Hej, mě něco zabilo. Kostka ledu je z tebe, vole. Já jsem oblečený a mě to zabije? Já nevím. Kde je Ondra? Je z něho kostka ledu, vole. Ale já ho tady nikde nevidím. Za tebou jsem byl, Marko. Takový lagy do píči. To nikde nejseš. Nebo pak zavřete. Sypnul jsem na té skále. Ale jak? Já jsem měl oblečení všechno. Ne. No na tebe, já tě nevidím. Je kucias. Mě tam nechce na tom stále. Hoši, já jsem někde v pralze a ne na jistě Raptownu. Kde v pralze? Kucí, já už to vypínám a jdu se najíst. Pak se ještě tam zjedno něco jiného, už mě zrastu jebe. Margotce. Margotce věnuju nějaký stone, když jsme mu taky dostali věnováním. There is energy. Dám 10k a zmiz. Káni, původej. Dlouho. Ale jako máme pěkný osídlení zatím. Jo, to jo. Jsem před párákem. Jo. Jo, pěkný se ten stojí barák, to postavil dobře. Jsem potřeba, aby to... Počkej, co pak si udělej věž. Jebenku musí být pořádná zima, když mám 33 dolů zvučí zimě a stejně jsem mrz. No, 43 a nic se mě neděje. Nic jakože neukazuje. Tyhle, ten New Gamer, tyhle, ten mě rozmíchal hormony. Už jsem jak nazvu dnešní díl, vole. Nebo tady ten díl, s tady tím debilem. Víš, já zase nevím. Blbeček New Gamer. Ne, hádka z New Gamer. Já nemůžu vejít do dveří, nechci kecat. Já fakt nemůžu vejít do dveří. Do našich? Oni si mi ukazovali jako otevřený, to je postižený. Ne, oni si mě ukazovali jako otevřený a pak jsem kliknul na Ečko, oni se otevřeli jakože i zvukem. Kdo to střílí, jaký debil? Nevím. Někdo vejt? Zkus do toho volně prostě dát Ečko. Jaký košťál střílá, ne? Nechal tady, kdo to střílí? Já ne. Já jdu ven se kouknout, střílat a zabít. Tam je nějaký tejpek na baráku. Aha, Margot dal. Aha.
To je bombarko. Ty má. Takže 180 modrýho prášku. Hej, tady chybí bed, no. Nejsou ničky, takže se mějte, díky za zhlédnutí a zatím čus! Čau, čau. Čus.